Čauke, vítejte nového videa. Už tady máme Jardu a Denny a vedeme je tady kousek dolů na cestu a budeme je strouhat. To jakože my ne, ale přijede za chvíli kovař a konečně Jardovi spraví ty hrozné kopytka. Takže se moc těšíme a tak. Tak ukážu vám, jaké má kopytka předtím, jo? Takovéhle prostě úplně přerostla. Tamto už zadní se mu lame. Dany celkem v klidu ještě, ale Jaroušek ne, grež mě. Jaroušek už to má jako fakt hodně takové placky z toho, no. Tak za chvíli už se mu to spraví, tam to má zlomené. No, tak za chvilku už z něho bude krásný poník. Tak už jsme krásní. Vracíme se nahoru. Jaroušek, doufám, že je spokojený. Já jsem spokojená a na role se dostane na hubek. Poprvé bude mít můj kuň na hubek. Kaj se tu sereš? No, takže už je krasavec. Ještě ho vyčistíme a hodíme ho do ohrady. Denda už je taky krásná. Tak tady můžete vidět, jak už má nádherné kopytka. Teď mu to rychle poroste, takže za 3 týdny se jde strouhat zase. Víte, že on je úplně takové maličké. A co se mu přistřihla, bo už si po něm šlapal. Je vyčištěný a je úplně nadherný. Podívej se. Ještě mu zkusíme nové provazové vybavení, co pro něho mám i pro Denny. Takže to ještě uvidíte na videjku. No jasně. První naše padelka, co jsem si objednala, je svatební padelka pro Denny, která má takhle úplně jako krásný ten nanosníček se srdíčkama a tak. Tady má i čelenko k tomu, takže už to vypadá úplně jak uzdečka prostě. Otěže, tady má k tomu fialové peříčka a to je na svatební focení. Nákrčníček, úplně nádherný. Takže úplná prostě krasavice, úplně to není hezky svítit, ta bílá. Tak, a tady už je Jarda s jeho novým setíkem. Modrošedá parelka, otěže a nákrčák, no krásnější, krásný. Jako totálně mu to sluší, to modré prostě. Tamhle je Denda s bílou. Tady Jarda s modrou, mu tak ještě budu objednávat bílou. A je úplně nádherný prostě. Koblich, jsi krásný. Jarda vypuštěn. Ten krátký otec mu úplně sluší. Krasavci to jsou. No poběhej si trochu s novým kupitom. Takže to už bylo z toho videa všechno. Uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že se vám líbilo, když se k tomu hodí like, komentík a tak. A uvidíme se u dalšího videa. Čauky!